Úřad práce v červnu na Novojčínsku zaznamenal víc volných pracovních míst než uchazečů o práci. V okrese by tak mohli teoreticky pracovat úplně všichni. Průběžně se zlepšují i čísla v celém kraji. Nezaměstnanost klesla na 2,7%. Celorepublikový průměr v červnu dosáhl hodnoty 2,9%. Zaměstnání hledalo 223 786 uchazečů. Přibylo i volných pracovních pozic. Zaměstnavatele jich nabídli 301 516. V krajském měřítku v tomto měsíci celkový počet uchazečů o zaměstnání poklesl o 2,8%. Počet hlášených volných pracovních míst vzrostl o 3,2% na 17 386. Pro kraj tyto výsledky znamenají nejlepší čísla za posledních 21 let. Kopřivnicko eviduje k 30. červnu 900 žadatelů o práci. Míra nezaměstnanosti klesla o 1/10 na bezmála 3%. Nově se na pracovním úřadu zaregistrovalo 137 lidí. V registru je 1128 pracovních míst.